Krásný dobrý den, já vás všechny moc zdravím a je mi opravdu velkým potěšením, že tady můžu stát před vámi, před takovýma kapacitama. Až se mi klepe hlas, je to opravdu obrovský vykročení z mojí komfortní zóny, protože kdybyste mi tenkrát řekli před 2 lety, že tu budu stát, budu vám tady přednášet, tak vemu roha, už mě nikdy neuvidíte. A já bych vám tedy ráda dneska pověděla můj příběh. Můj život vlastně se dneska dělí na před Tyande a po Tyande. Před Tyande já jsem pracovala v Rakousku nějakých 5 let a byl to vždycky můj sen pracovat v zahraničí. Prostě splnila jsem si svůj sen, ale nebyla jsem svobodná. Jo, to teď prostě vím. Potkala jsem mého muže, otěhotněla jsem a odešla jsem na Slovensko, kde teď bydlím, a po 2 letech jsem se měla vrátit do práce. Ale pro mě by to vlastně znamenalo tak, že bychom se rozdělili. A to já jsem prostě nechtěla. A vlastně první rok byl v pohodě, čas mě vůbec netlačil. Ale po tom prvním roku, kdy malému byl rok, tak já jsem začala být nervózní. Co budu dělat? Kdy se zaměstnám? Protože když už jednou jste zvyklí na peníze trošku vyšší, tak se těžko zvyká na jiný standard. A tak jsem začala hledat inzeráty, tu práci, kterou já jsem dělala předtím, pracovala jsem v kanceláři a zjistila jsem, kolik bych si vydělala na Slovensku. A málem mě porazilo. No a takže co budu dělat teď? To byla moje otázka. A v tu chvíli jsem si přečetla inzerát. Já jsem ta jedna z inzertních skupin, takže inzertní skupiny fungují. A kdy Jiřinka psala takový krásný příběh o tom, jak zaručí 3 ženám nezávislost. A já jsem tomu uvěřila. I když moje okolí bylo skeptické, jako asi každýho z vás, kdy mi povídali, nefunguje to. Jo, já sama prostě síťový marketing, nikdy, ne. Já jsem byla vychovávaná, vystuduji vysokou školu, najdi si dobrý zaměstnání a prostě pracuji, vydělávej peníze. Takže už jenom toto v hlavě si přehodit, že to může fungovat trošku jinak, bylo pro mě velmi, velmi těžký. A bylo tam spousta strachů z toho, že neuspěju, z toho, co řeknou ostatní. Jo, sedí tady se mnou moje kamarádka, která mi tenkrát napsala, když jsem jí psala, že už se do Rakouska vracet nebudu, tak mi napsala, Ježiš, já jsem tě tak fandila. A co vlastně ty teď děláš? Ale teď je tady se mnou, jo? Takže já jsem si dala půl roku na to, že do toho dám opravdu všechno. Jo, měla jsem malé dítě, pracovala jsem, když malý spal, jako pracuji do dneška, pracovala jsem večer, ale půl roku prostě úplně naplno, dala jsem do toho všechno. Po půl roce jsem dávala výpověď v Rakousku a vlastně teď mi končila mateřská dovolená a já si tu práci hledat nemusím. No a co se v mém životě změnilo? Tak toho je teda spousta. To je masakr, to vám povím. Je to 2 roky. 2 roky a jak jsem povídala na začátku, kdybyste mi to pověděli hned na začátku, že budu vystupovat na poradách, že tady vystoupím, tak prostě to bylo pro mě nepředstavitelné. To já bych nikdy nezvládla tenkrát. Ale krůček po krůčku, fakt překročovat stále tu svoji komfortní zónu, být v ní co nejdýl, ono to bolí, jasně, bolí to, hodně to bolí. Vidíte, jak se mi klepou nohy. Ale jenom tak můžete být lepší. Jenom tímto, že budete překonávat sami sebe. Takže z Tyande mi přišel neuvěřitelný osobnostní rozvoj, přišly mi úžasné ženy do života, o kterých se mi ani nesnilo. A úžasná hojnost, svoboda. Prostě všechno to, co já jsem si tenkrát myslela, že je nemožný, tak to Tyande umožnil. No a je to 2 roky, co už jsem zmiňovala, co jsem začala. A minulý měsíc jsem si převzala nové auto.
Za to ty, Jande, Za to jsem neskutečně vděčná, moc děkuji ještě jednou. A to začalo vlastně, moje první školení bylo v Banské Bystrici se Zuzankou Slováčkovou, i Renatka tam byla, Ivanka tam byla. A vlastně tam tenkrát začínal covid. To bylo vlastně poslední školení, co asi bylo na Slovensku. A současně měla konkurenční firma, jedna ještě v tom hotelu školení. A ono hodně pršelo tenkrát. A oni přijeli Mercedesem. A já jsem si říkala, no kurňa, já ho chci. To by bylo, kdyby mi ho ty, Jande, prostě splnilo. No a splnilo. Takže jenom tím chci říct, ta síla myšlenek, to, co vy si myslíte v hlavě, to je strašně důležitý. To je 99% z toho, co vy vytvoříte. Jak už bylo několikrát zmíněno, buď si myslíte, že to dokážete, anebo že to nedokážete. Nic mezi tím prostě neexistuje. Co bych zmínila, co je velmi důležitý, ten seberozvoj. Vzdělávání. Učte se od úspěšných lidí, od úspěšných lídrů. Ty vám dokážou předat strašně moc hodnot. Strašně moc vědomostí, strašně moc náhledů na věc, který vy třeba nevidíte. Slyšela jsem, teď jsme byli na školení v Monaku, kdy jsme si splnili další sen. A padla tam jedna taková zajímavá myšlenka. Jo, teď si odpovězte vy všichni sami, kolik vy tento rok jste investovali do vzdělání. Jo, odpovězte si. A když to spočtete za ten celý rok, tak za rok byste měli mít takový příjem za měsíc. Tak si jenom odpovězte sami, jestli vy jste dostatečně investovali do sebe, protože já si myslím, že to je jedna z největších hodnot, to je jediný, co se vám fakt vrátí, investice do sebe a do vašeho vzdělávání. Takže já bych ještě jednou moc ráda chtěla poděkovat za všechno. Jsem opravdu moc vděčná za to, že mě ty, Jande, přišlo do života, protože ho překopalo vzhůru nohama. Děkuji Jiřince, protože bez jejího vedení a bez té energie, kterou má, bych tady určitě nestála. A vám všem přeju hodně úspěchů, je to možný, prostě směňte si to v hlavě, je to možný. Děkuji.